fucking truck. Takže 6 lidí, moje jméno je Den Killer a vás vítám u dnešního videa, na kterým budeme hrát hru Geometry Dash. To bude jako něco průchod. Já už jsem tu hru hrál na mobilu a já jsem měl account, takže mě se to nějak laglo. Já jsem zašel, dal jsem můj account, měl jsem všechno otevření a nějak se mi vyšlo z accountu, ale mi to už bylo nějak jedno. Já vím, budeme dělat po 3 levelech, takže jdeme na to. První level se jmenuje Stereo Madness. A jestli vy chcete taky hrát hru Geometry Dash a s coincema dostávat takový ti čtverečky, protože jsou čtverečky za ti coince, takže můžete tam dávat 9 coinsů a vám otevře se nová postavička. V tuhle hru jsem byl zblázněn, prostě já jsem v ní hrál. Pak to už tak přestalo, já ji hrál na počítači a měl jsem hrát jenom na počítači. A teďka ji zkusím hrát na mobilu. Počkejte, není hudba? Dáme aspoň trošku tak hudby, progress bar do toho. Ne, tam byl první coins, abych mě bylo slyšet aspoň. Tam byl první coins, ten první level je zcela lehký, jenom na jeden moment. A druhý moment je tam, kde my bereme 3. coins, tam je to těžký. Mezi tím my blížíme do druhého coinsu, musíme tak udělat. A ti 3 tady těch geometrických stráčiny nějaký ti mě fakt serou. Aby za ty 3. coins musíme letět sem. Jo, je to docela těžký, ale když to zkusíte, tak z 3. krátu třeba, tak vám to určitě půjde. No thanks. A udělali jsme 2 levely. Já jsem koupil tady tu hru a mám všechny levely otevření. Takže a teďka jdeme na druhý level, který se jmenuje Back and Track. Jak jste si všimli, v Geometry Dash je moc dobrá hudba. A v Geometry Dash World, který můžeme si taky zahrát, tam ještě je lepší hudba. Na mnohem. Ta Geometry Dash World je nová. Pro mě není zas tak špatná, ale zas tak dobrá. Tam můžeme už kupovat všechno takový, ale je tam málo levelů a nejsou velký. Vlastně jsou takový maličký. Cože? Tam my mohli by vzát ten druhý konec, by spadli na takovou srači, takovou, na tajto. No by nám to dalo nahoru. My bychom nějak tam odkloukli se a vzali konec. Jak jsem originálně to vysvětlil, že jo. Tady tu hru jsem prostě, jak já jsem už říkal, zbožňoval. Já jsem ji nechtěl kupovat na počítači na Steamu. Tam stojí $5 asi. Nějak tak. Taky jsou tady letadílka takový, pak ještě různý takový stračovinky. Ale pak já vám ukážu, na čem, co je moje neoblíbenější taková postavička tam. Z Geometry Dash. A tam je museli vzát ten druhý coins, vy jste to viděli. Na tom 3. levelu, ten 3. coins bude docela těžký vzát. Já ho z prvního krát vzal. Takže nebude pravda, co já ho teďka z prvního krát vezmu. Ale jestli co, já jsem nějakou chybu v Windowsu a odstranil jsem i intro na Windowsu. Takže bude to v prdeli, ale já jsem udělal nový intro.
na Power Directoru. A doufám, že se vám bude líbit, protože já jsem se staral, aby ho udělat. Jestli jste si uviděli, že já jsem teďka řekl Den Killer, ale jmenuji Den Gaming TV, to je prostě, už jsem na to zvykl. Takže tak. Ale na intro se budu už jmenovat Den Gaming TV. Doufám, že vám to nevadí, že jsem změnil jméno. Ale mezi tím jdeme na ten 3. level. Já doufám, že apka natáčí, protože jsem stáhl teďka moc dobrou apku na natáčení. Jmenuje se As Recorder. No root. Nepotřebujete root vůbec. Mně se ona moc líbí, protože natáčí v dobré kvalitě, nepotřebuje root. Je tam nastavení, které já potřebuju, abych natáčet. A není to reklama, prostě vám to říkám, abyste taky, jestli chtěli by natáčet, tak byste používali tu apku, protože je dobrá. Zase je Mobizen, ale ta natáčí 480p. Abych vzal ten první coins, musíte sem. A teďka už jdeme na ten první coins. Na druhý coins. Já jsem natáčel Raft, ale měl jsem tam nějakou chybu. Takže mně se to neuložilo. Tak takhle se bere druhý coins a teďka jdeme na ten 3. Teďka to bude hard challenge. Cože? Já jsem ho vzal. Musíte tam na tí čtvrtý, na tam čtvrtom, tam je takový ten čtvereček velký a tam jsou takový drátky, možná říct. A na čtvrtý musíte skákat. Mačkat na obrazovku, mačkat a pak vy vezmete sešnici. A teďka já vám ukážu, jakou já postavičku mám nejradši z toho. Tak tady tu, takové. Takže teďka třeba to Blast Processing můžeme zkusit, abych se vám ukázat. Tak. A tady už hudba je fakt dobrá. Tady už se mi hudba líbí jako. Už fakt nepamatuju ten level, takže jestli bychom ho teďka třeba dali, no tak to bude divný. Ale můžeme to zkusit, jestli nejsem ještě takový master. Protože ten level jsem dal. Vylehla si z toho takový čtvereček. Já vám ho ukážu pak. Tady to já taky mám rád, tady tu postavičku, tak je dobrá. Se mi líbí. Doufám, že vy mě slyšíte. Tak. Dneska je, nevím jakýho dneska je, asi 9. nebo 7. Nedal jsem to. A úplně dneska bude tato video. Takže jestli se vám tato video líbilo, dejte like, odběr. A jestli chcete, abych byl další díl, tak prostě dejte like. A čau.